Josefa Janebu jsem poznal, poprvé jsem se setkal v Liverpoolu ve Speaku na podzim v roce 1940. Pepík byl mým instruktorem ve škole leteckého dorostu v Prostějově. Takže já jsem ho znal celkem dobře, pač to byl můj instruktor. Dost jsem se obdivoval jeho přátelství, jsem jako mu to záviděl, to přátelství, co měl se svým spoluletcem Smolíkem. A tyhle ty byli tak nerozní přátelé, kteří opravdu byli neustále spolu a tak sympatičtí, oba dva takový tichý, klidný. Mluvil jsem o tom přímo s Vojtou Smolíkem, měl jsem jednu z posledních možností s ním mluvit, když jsem byl v roce 1991 na archivním výzkumu v Londýně. Tak jsem s ním krátce hovořil i o Josefu Janebovi. Vojtovi se, přestože byl tehdy už strašně těžce nemocnej, se objevil úsměv na tváři, takový ten mnohoznačný úsměv. On toho příliš mnoho nenapovídal, ale říkal, že byl jeho nejlepší kamarád a že spolu chodili za holkama. Že byli prostě taková nerozlučná dvojka, která prostě vždycky po službě vyrážela do města dobývat další a další ženská a dívčí srdce. Tak jsem je fotografoval, mám s nimi hezkou fotku otěštěnou v mojí knížce o stíhačích. Takže to bylo první setkání, první fotografie a Smolíka taky jsem fotografoval s jeho lůlkou, kterou neustále kouřil, když měl možnost. Dělal jsem mu pěkný portrét, kdy byl v pohotovosti a měl na sobě navlečenou tu moji vestu. A prostě byli to oba dva kluci strašně moc sympatický. Fajn člen, nazdar, jo. My jsme jako je museli zdravit. Kamaráda z instruktorů se si těžko udělal. Jako, oni už byli klasa sama pro sebe, oni už lítali a tak dále a tak dále. A my jako začátečníci, no tak co my jsme jim mohli říct. Josef Janeba patřil, když odešel do odboje v roce 1939, takové té mladší nebo nejmladší generaci takzvaných déle sloužících podůstojníků československého letectva. To byli kluci, kteří absolvovali školu pro odborný dorost letectva, pak narukovali na vojnu a těsně před Mnichovem v roce 1938 získali plnou pilotní a stíhací kvalifikaci. Takových byla většina mezi těmi, kteří odcházeli do odboje. Tehdy ještě neoplýval žádným obrovským počtem nalétaných hodin. Pokud vím, tak když odcházel do odboje, tak nalétal asi 260 hodin, což stačilo plně na tu kvalifikaci toho stíhacího pilota, ale rozhodně to ještě nebyl vylétaný stíhací pilot. Ty zkušenosti pak získával. Jak ve Francii, ve výcviku, tak především u té bojové jednotky, protože on byl jeden z prvních vlastně z těch československých letců, kteří byli v prosinci 1939 zařazeni k francouzské frontové jednotce Groupe de Chasse 25 společně s několika dalšími Čechy. A tam ty ostruhy získával. A po těch 2 letech do své smrti se nepochybně vypracoval mezi velice zkušené a vysoce ceněné piloty. V tom protokolu o jeho smrtelné havárii to tam je řečeno jasně a nedvojsmyslně. V době své smrti patřil, řekněme, k elitě. Janeba, když zahynul při té havárii, tak jsem mu potom fotografoval pohřeb. A jak pochoduje vedle rakve, těsně vedle rakve jeho kamarád Smolík. Co se tehdy stalo na letišti Fairwood Common? Piloti drželi bojovou pohotovost a čekali na signál ke startu. Vylétla zelená světlice, což bylo znamení ke startu dvojice, kterou tvořil podporučík Josef Janeba
jeho číslo rotný Vaculík. Janeba byl tehdy už velice zkušený pilot, takže byl velitel roje. Vaculík teprve přednedávnem přišel z výcviku a byl to vlastně jeho první bojový start. Startovali rovnou z toho hotovostního stání a jakmile se dostali do vzduchu, tak Vaculík byl oslněn sluncem. Na kratičkou chvíli ztratil orientaci, ale protože se startovalo v těsných rojích, křídlo na křídle, tak i takováhle maličká nepozornost měla fatální následky. Ty dva letouny se srazily, ne snad nějak, že by se rozbily přímo ve vzduchu, ale oba dva piloti na krátkou chvíli ztratili nad svými letouny vládu. Vaculík, úplně otřesený, ještě stačil nouzově přistát přímo před sebe, jak instruktoři vždycky doporučovali. Při tom tvrdém nárazu na zem vyletěl z kabiny a utrpěl četné zlomeniny, ale přežil to. Josef Janeba se snažil ten svůj poškozený letoun zvládnout a nepochybně by se mu to podařilo, ale v protokolu o té havárii je formulace, že se snažil především zachránit letoun, což se mu stalo fatálním. V době, kdy už ten letoun nebyl ovladatelný, tak se skutečně nakonec pokusil o seskok, ale k tomu pokusu už došlo v tak malé výšce, že se mu ten padák otevřít nestačil. To málo, co si vzpomínám, to bylo velice, velice příjemné a opravdu jsem rád, že jsem ho aspoň trošičku mohl fotograficky zdokumentovat. On samozřejmě zdaleka nebyl jediný, kterýho jsem fotografoval. Já jich fotografoval hodně a mrzí mě, že jsem jich nevyfotografoval ještě víc, protože jsem dojížděl k jiným perutím, kde jsem taky fotografoval ty ostatní piloty a ty letecké posádky. Protože jako, kdybych byl někdy letěl s nima, tak kdo ví, jestli bych se byl vrátil, že jo? Protože když se to vezme, tak u 311 měli ty posádky jenom 12% šancí, že tu válku přežijou. Jeden den sedí u stolu, jedna posádka proti ní druhá a druhý den tam ta druhá chybí a třetí den už jsou tam zase nové obličeje. To mě bolelo nebo mrzelo, jestli to bylo tady nebo tam. Je mě to strašně líto, že se nevrátili, že tam vlastně nasadili svůj život pro vlast, že se nevrátili už ten zármutek té rodině, co to znamená taky. Že je to velká škoda. No. A že vlastně dneska ani to ocenění nemají, že se na ně nikdo ani nevzpomene. Tam se udělali nejlepší přátelství, které trvali na celý život, protože když třeba byli letci jako posádka, tak spolehalo se 6 lidí samo na sebe. Pokud jeden selhal, tak selhali všichni. A vlastně to přátelství, které bylo tehdy mezi těma 6 lidma, překonalo prostě tak obrovské vzdálenosti, nejen časový, ale co se týče kilometrů i prostě utrpení, že takový, a to mi potvrdili letci sami, že dneska se to vlastně nedá vytvořit. Taky ty ztráty byly, těch našich letců bylo během války kolem 550 a prakticky přesně ten samý počet lidí by musel být nahrazen novými letci. Takže nás tam bylo něco málo přes 2000 a takže jako člověk se s tím musel nějak vyrovnávat, když ty ztráty byly tak obrovský. Nikdo se nevyrovnává lehce. Víte, když jsou ztráty, tak to vás vždycky nejvíc mrzí. Že člověk ztratil kamarády, no, byla válka. Jistý je určitý fakt, že otázka života a smrti za války, že se to bere úplně jinak, nežli v době míru. V době míru máte dost času, jako se na to soustředit. Když to za války, když to kolem vás jako umírá, tak sice nějak si na to zvyknete, chcete-li. A ty Angličani, ne, že bych jim to jak je chtěl pomlouvat, ale
oni byli daleko méně jako zasažený tím, když někdo jim prostě zahynul, než naši lidi. Válka nezná slitování, to bere tak, jak to je a chceš, nechceš, musíš. Já jsem třeba za války měl dost delší poměr s jednou slečnou, s jednou Angličankou, která předtím chodila s jiným Čechem, jo. Ale začal jsem, který zahynul, ale začal jsem s ní chodit v době dost krátký po tom, co on zahynul, takže že by nějak dlouho trhla a přitom to byla velice slušná, upřímná dívka, že jo, a nevím, nějak se mi to prostě, asi jsem to příliš přísně posuzoval. Kamaráda se střelili a mě nesestřelili, to trochu štěstí taky. Já jsem vlastně tu válku víceméně přežil jenom proto, že generál Janoušek jako mě měl radši jako fotografa, než jako pilota. Věřila jsem, že tam všechno to dobře dopadne a že se vrátí. A mají štěstí, že se jí vlastně hodně vrátilo šťastně domů. Moc ne. No, dost. No, tak třetina. No jo, no tak přeci. No jo, tak třetina. Třetina, no. Já jsem měl svým způsobem trošičku strach ze života. A já jsem si říkal, když za války, jestliže počítám s tím, že spíš spadnu, než že to nepřežiju, než že to přežiju. Ale když to nepřežiju, tak o co jde, ale když to přežiju, tak budu vědět, že jsem udělal prostě maximum, co jsem mohl pro tu věc udělat. Jo, prostě z toho titulu, že já jsem to považoval do určitý míry za povinnost udělat maximum. Dát jako dispozici to moje bytí na světě. V té době žili poslední generace lidí, kteří byli čestní a kteří prostě měli pocit vlastenectví, upřímnosti a gentlemanství. Tady o tom jsme se znali vlastně od mladých let, že jo, no tak jsem taky měla dost obavy, jestli se vrátí, že jsem to potom se dověděla. Neměli třeba ani šanci říct svým nejbližším, hele, já musím utíct, mám tě rád, s Bohem, třeba se už nevidíme. Prostě nemohli to z hlediska utajení prozradit a třeba akorát řekli, mě se hezky a už se v životě neviděli. A prostě dneska si ten člověk, dnešní mladý, nedokáže uvědomit, co to prostě bylo, utíkat jenom v polobotkách, v jedné košili, při 15 stupňových mrazích někde přes Rumunsko, v ohladu, nemít ani čas jít na záchod, prostě někde se plácat ve vlaku, teďka takový to ponížení, proto aby mohl bojovat za svoji republiku. Jo. Zanechal mi nějaký dopis, že prostě musí udělat něco pro vlast. A takže odchází. A ten dopis jako moji rodiče stopili, ale tak samozřejmě, že jsem jako obdivovala a vyšla jsem si, aby se vůbec vrátil, že jo. Obdivuju ty chlapy, že dokázali, vlastně my dnes víme, jak to dopadlo. Takže dneska si jednoduchý je říct, já bych utekl taky a bojoval bych, že jo. Oni vlastně v tom 39. někteří až ve 40. utíkali a nevěděli, co je čeká. Šel jsem do letecké školy, vlast mi něco dala, byl jsem ve výcviku 1000 letců republice, najednou cítím ohrožení ze strany Němců, tak mám tady povinnost prostě něco pro to udělat. Všichni, no, velká většina z těch, kteří tam vlastně byli, tak utekli známou cestou, že jo, buď přes Polsko, Francii, do Anglie nebo jinými cestama a vlastně bojovali za svoje ideály, za to, co přísahali, což oni brali jako svoji povinnost a neuvažovali vůbec jinak. Já jsem se cítil, že něco musím udělat. To jsem byl vycvičený. Tak já jsem žádný potíže neměl, tak jsem jen scháněl, kdo to organizuje. No, všecko se muselo dělat v tichosti, poněvadž žádnou trubmetku takových těch Němčourů tady taky bylo dost, nebo takových lidí, který na to čekali. Co se týká útěku mého bratra, v roce 1939 ten prakticky začal tímto způsobem. Naše maminka zemřela v roce 1939 přesně na den, kdy začala válka v 10 hodin večer
A sešli jsme se tam na pohřbu maminky všichni, i tady ten bratr František, kterému jsme říkali Tišek zkráceně. A ten už byl mimo službu a byl někde v Kutné Hoře zaměstnaný nějak nebo něco. A řekl, že až se skončí obřad, takže se vrátí zpátky a dál, abychom se nestarali, protože jako to není nutné. No, já jsem přijel do Paříže, no a tam Francouzi vůbec jako válka, neválka, to je, s tím celá hlavu nelámali, prostě oni věřili, že to válka nebude, že jo. No a já jsem přijel do Paříže a z té Paříže jsem přijel zpátky, jsem přijel hned ještě ten večer, jsem odjel do toho Quiberonu, neboli do té Bretaně, kde jsem měl tu dívku, že ovšem. Tam jsem ovšem během pár dnů zjistil, že ona už má jinýho a byl jsem z toho na mrtvici. Psal se rok 1939, českoslovenští letci různých hodností, od vojínů až po plukovníky, odcházeli do zahraničí a směřovali do Francie, protože tam spatřovali logicky takové přijatelné podmínky pro to, aby mohli létat na relativně moderních strojích. Jenomže ještě nezačala válka. A takže Francouzi je nemohli přijmout do své pravidelné armády a letectva. A nabídli jim tedy pouze vstup do cizinecké legie. S příslibem, s ústním příslibem, že až vypukne válka, až Francie vstoupí do války, tak českoslovenští letci budou z legie jaksi vysvobozeni a budou přeřazeni k letectvu. Co nám sloužilo, my jsme byli hotoví piloti. Já jsem žádného instruktora nepotřeboval, jak tam naskočit, jak to nastartovat. Čili oni vůbec nevěděli, jestli vůbec nějaká válka vypukne. V Polsku, když vlastně museli vstoupit, aby mohli do Francie, do cizinecké legie, tak se jim mohlo stát, že prostě 5 let by bojovali někde proti domorodcům v Africe a vůbec by válka nevypukla, vůbec by se nemuseli vrátit vlastně domů do osvobozené republiky. Zatím si nás nikdo nevšímal, jako z Němců nebo tak, až potom, když mě sebrali Němci, tak mě ten řekl, no vy víte proč. A já jsem říkal, nevím, ale nemůžu nic dělat. Takže zprávy žádné nebyly. Oni asi pravděpodobně měli už. Vůbec zprávy se nedostaly tady. Rodiče to nedostali vůbec. No to já bych pochyboval, že někdo věděl. Oni se asi Němci moc nevychovali s tím, že tam je tři letky. Myslím, že žádný o nich nevěděl. České letky. Žádný o nich nevěděl, co se tam děje. Já jsem měl pochopení, ovšem udělat to samé, to už bylo na to z mé strany pozdě, protože já jsem odmotoroval za rok na to v roce 1946 a pak jsem se začal pohybovat tady prakticky po Moravě, do Čech jsem se nedostal tehdy, po Moravě, kde jsem zháněl zaměstnání nebo něco až do roku toho 42, kdy mě prostě Němci vytáhli a řekli mě, že mám vědět proč a dali mě do totálního nasazení. Takže takhle já jsem se dostal do Francie prakticky. Pak jsem zjistil, že v Paříži se tvoří naše zahraniční armáda. Tak jsem se zebral, jel jsem do Paříže, tam jsem šel na to vyslanectví a nechal jsem se odvízt do armády. V listopadu jsem dostal povolávací rozkaz a jel jsem přes celou Francii, na jih Francie až do Agdu, kde se tam byl opuštěný, tam býval tábor, který byl pro uprchlíky z války ve Španělsku, občanské války, že jo, takže to byly takové jenom baráky dřevěný s panandama, že jo, bez topení
a bez slamníků, tam se spalo prakticky na dřevě, že jo. A v uniformy byly pravděpodobně ještě z první světové války, včetně těch pušek. To bylo neskutečné. V tom létě 1939, když přijížděli do Francie, tak Francouzi stanovili poměrně striktní podmínky pro přijímání letců a vojáků do legie. Hodnostáři, nebo řekněme důstojníci od nadporučíka výš, byli v zásadě přijímáni o hodnost nižší, než měli v Československu. Takže nadporučík se stal francouzským poručíkem a podle toho bral plat, který byl mimochodem velmi slušný. A ti ostatní, záložní důstojníci, rotmistři a poddůstojníci, k nímž patřil Josef Janeba, byli do cizinecké legie přijímáni v nejnižší hodnosti nebo bez hodnosti, jako vojíni. A z toho pramenil i ten jejich směšně malinký žolt. Měli jsme tam plat 50 centimů denně, což bylo, to jako v oficíři ty brali peníze v tisícovkách, v normálním přepočtu prostě, ty byli prachatí, jak nevím co, ale manšaft ten opravdu dostal 50 centimů denně, což je opravdu, jako to stály noviny. Z toho samozřejmě pramenila určitá řevnivost mezi československými poddůstojníky na jedné a důstojníky na druhé straně. Je zase fakt, že ti důstojníci, kteří měli větší sociální cítění, tak z toho svého žoldu kolikrát ty své mladší poddůstojníky podporovali nebo jim to půjčovali s tím, že jim to vrátí někdy. A což se i stalo. No, ten proces toho získávání, znovu získávání těch hodností byl poměrně složitý. Oni, když začala válka, tak šli k letectvu jako vojíni, pořád s tím malinkým žoldem, ale vyjednávalo se s tím o takzvaném československém statutu. Ten byl podepsán až v lednu 1940, prováděcí nařízení bylo v březnu 1940 a k těmto datům tito letci dostali možnost zrušit své povinnosti vůči Francii, to znamená zrušit svou přihlášku do cizinecké legie, byli zařazeni do nově formované československé armády ve svých původních hodnostech a se svým původním platem, s tím, že dokonce ten plat jim měl být zpětně vyrovnán k datu 2. října 1939, kdy byl oficiálně podepsána smlouva mezi Francií a československým velvyslancem o obnovení československé armády ve Francii. Ono to zní trošku složitě, ale jednoduše řečeno, dostali potom svoje hodnosti. Pravda, ne vždy je dostali včas, a protože ti letci byli rozprostřeni po celé Francii, po koloniích, takže to spojení bylo většinou jako špatné nebo pomalé, takže někteří dokonce se toho platového vyrovnání nedočkali až do konce francouzské kampaně. Ale když ustoupili do severní Afriky, tak tam jim to bylo zpětně vypláceno, takže z Josefa Janeby a mnoha dalších se najednou stali pomalu magnáti. Problém byl v tom, že ty platy jim byly vyplaceny ve francouzských francích a vzhledem k tomu, že se vlastně blížil ten transport do Velké Británie, tak potřebovali je velice, velice rychle směnit za libry nebo prostě za nějakou rozumnější měnu, což se některým podařilo, některým ne, některým to pak bylo nějakým způsobem refundováno až ve Velké Británii. Já jsem byl udělaný písařem u jednoho, já měla knihovnu v Táboře a ty šéfoval starosta Lančík. Ten jednou poslal lístečkem na leteckou skupinu, která tam byla, má letecká skupina v Táboře. A já jsem mu ten lísteček donesl tam u oficírovi, to byl nadporučík Weber, skončil nakonec po válce taky jako generál. A ten Weber se na mě takhle podívá, zvíhne hlavu a řekne,
A nechtěl byste náhodou k letectvu? No k letectvu to znamenalo pro mě, jako kdyby řekl, a nechtěl by si 10 milionů? Tak jako jsem vyskočil asi půl metru vysoko, že jsem, no samozřejmě, to by bylo fantastické. No tak si podej, tak přijď zítra a tak dále. No, takže jsem přišel k letectvu a to je opravdu jako kdybych byl supermilionář, nebo prostě papaláš, nebo já nevím co, prostě to se nedá popsat, protože to by bylo něco úplně jiného. Charter, prostě to bylo takové letecké středisko, co jsme jako začali, tak tam oni se nám ptali, kolik máme nalítáno, nebo co jsme lítali. A já nevím, já jsem myslím měl asi 20 minut dvojího řízení s nějakým Francouzem. No, to s takovým krávem jsem odletěl jako nic, udělal jsem otáčku, on mě vzal na přistání a to bylo poslední, co mě někdo dirigoval, jak lítat, ne? Když už jako to vypadalo, že každou chvíli tam spadnou Němci na nás, tak jsme se od kempu přece jenom naložili, zbalili jsme se a dojeli jsme až na hranice španělský. Tam jsme se nalodili na anglickou loď Apapa. Jo, Francouzi nás nechtěli pustit, ale nakonec Angláni namířili děla na pobřežní baterie z té lodě. Takže jsme se dostali do Anglie, no a tam už jsem sloužil jako celou dobu u RAFu. Co nás než co jiného překvapilo, byl ten hrnek čaje, co oni pořád pijou nebo pili. A ten různé takový prostě ten druh toho jídla, co se jedlo ve Francii a co se jedlo v Anglii. Tak to bylo jako z začátku prostě bylo překvápko. Hledal jsem cestu, kudy bych se dostal do Anglie, protože jsem si říkal, že tam jedině budu moct jako něco dělat. Takže jsem byl v Belgii, Holandsku, ve Švýcarsku a všady jsem vždycky skončil tím, že se tam nenašlo nic. Pak jsem byl ve Španělsku taky kousek zatím a protože tam bylo známo a já jsem si to užil taky, že když nás chytli, tak hořelo nebezpečí, že nás vrátí zpátky do Francie a dají nás Němcům, takže to stálo zrovna hlavu, že ti se s náma nebavili. Tak takhle já jsem se dostal při té invazi, nebo po začátku invaze jsem se dostal přes kanál do Anglie. Ten spirit, jak se řekne spirit český, duch, to bylo nebe a dudy, jo. Prostě Anglie chtěla bojovat a ta Francie tak jako, že budou muset, anebo tam ten spirit prostě nebyl. No, tam já si nemůžu pomoct, já neříkám, že to bylo na 100%, ale spousta lidí bylo už radši, aby to skončilo, nebo prostě zájem o nějaký to v té Francii moc nebyl. No. Najednou těsně před odjezdem přišel rozkaz z Londýna, že Sitenský nepojede. Že Sitenský bude dělat fotografa. A protože já jsem byl takový blbec, že jsem opravdu za každou cenu chtěl lítat, tak jsem si vzal dovolenou a jel jsem do Londýna přemlouvat toho generála, aby mě přece jenom pustil. A on říkal, a jde pak, pilota udělám z kdekoho, ale fotografa jako seš ty ne. Jsem se přihlásil, protože do letectva se dělal stále nábor, protože když padla, nebo když zmizel jeden bombardér, v kterým bylo 7 lidí, že jo, tak to se muselo pořád doplňovat. Jak je pak domov? Tam jsem byl jako kůl v plotě, nikoho jsem neznal, nikoho jsem nemohl hledat nebo s ním mluvit. Francouzsky jsem se nenaučil za 4 roku a anglicky jsem ani klápnout neuměl. No tak super.
tak akorát, že jsme mezi sebou kecali a člověk začal chytat ty slova, nebo ty slova, nějaký ten slovníček někde sehnal, no tak abych věděl, jak řeknu tohle a tu leteckou hantýrku, to nám řekli. My jsme třeba byli vyhlášeni tím, že ať jsme přišli kamkoliv, na kteroukoliv stanici, tak první otázka byla, že jsme Češi, jestli hrajeme fotbal a co děláme za sport. Válka byla v provozu nebo v proudu a tak kromě, já nevím, prvního měsíce, než se člověk usadil u některé ty skvadrony, no tak ale my jsme žádný potíže neměli, nebo že by jsme nás tam nechtěl si nám někdo lítat, nebo my jsme uměli lítat troje, startovat, přistávat, držet se ve formaci a to bylo všecko, co bylo pro nás potřebné, aby jsme se mohli zúčastnit po tom boji, když začala válka. Každý si nás víceméně vážil, i když s náma to nebylo taky lehké, protože zaprvé, než se člověk naučil to, jak se tam takto chvilku trvalo. Někde se vypilo nějaké to pivo v hospodě, nebo v kantýně, nebo to. A ráno o 3:30 podle toho zase na pohotovost, no a ten čas utíkal jako voda. Pač někdy se něco dělo, byl nějaký styk, někoho jsme honili, nebo byl nějaký styk podle toho, v Kerry, jako ve Francii nebo v Anglii, ale anebo se dělali nějaké nálety přes kanál, doprovody bombardérů, anebo na přístavu se letělo, anebo prostě podle toho, co bylo na programu. My jsme poslouchali tajně, vždycky cizí rozhlas tajně, protože jsme se taky báli, protože Němci nám chodili, já jsem bydlela ve Zlíně tenkrát v té době, a Němci nám chodili dost kolem oken a dost jako to kontrolovali tam, takže jsme museli mít úplně ucho na rádiu. A poslouchali jsme, vlastně oni vysílali o těch našich letcích. A pod jinými jmény samozřejmě. Motýlek nebo tak, jo. To já jsem nevěděla, kdo co je, ale věděli jsme o nich. Tak říkáš, to byl samý motýlek, jo? No, motýlek. Různý jména jste měli. Motýlek a brouček. To byl účel, anebo to byl, tak bych řekl, pomalu zákon pro každého z nás, že musíme se dostat zpátky tak, abychom zase mohli být Čechoslováky a platili ve světě jako Čechoslováci, a ne jako obsazená země Němci, kteří z toho měli. Takže naše snaha byla co nejdřív, to se snažil každý, co nejdřív se dostat domů, abychom mohli jako být tady platní pro to všechno, co bychom chtěli dělat a čím bychom pomohli nově se rodící Československé republice. Když byl konec války, no to byla sláva, najednou už jeli Rusové, přijeli tam ze Zlína od Hřbitovou přijeli a teď už lidi, a my jsme do rána byli ve sklepích, jsme spali, pak jsme nevěděli, začali bombardovat, co se bude dít, tak jsme říkali, no, tak to odnesou baráky naše a padlo tam hodně lidí, co zůstali doma. A my jsme tam taky zůstali. No ale tak jsme spali ve skle, seděli jsme vedle sebe i sousedí, všichni jsme do rána seděli a čekali, co bude. Slyšíme nějaké křiku, šelamot, tak utíkáme ven a už někdo volá, už jsou tady Rusové, Němci utíkají, už jsme viděli, jak odjíždějí Němci, celý s těma autama odjížděli z naší ulice, jo, všichni, co byli na mostě, než ještě vyhodili most, to ještě udělali, vyhodili most, ve Zlíně jeden, aby jako se nějak, já nevím, proč to už udělali ještě takovéhle věci. Bylo rozhodnuto, že se musíme vrátit zpátky do
republiky, takže jsme se přestěhovali z té stanice, kde jsem posledně byl, do Menstonu, kde byla 311. bombardovací Peruť a ti nás potom, s těma jsme lítali domů a vozili jsme jednak všechny věci, které tam byly, ministerstvo a tak dále, tyhle ty papíroviny a tak všechno. A později potom se taky létalo pro novou měnu, jo? Nové peníze, které byly vytištěné v Anglii. Já jsem se to dověděla o Otovi v Praze, přišly noviny a tam právě bylo, že naši herci se vracejí z Anglie. Tak tam jsem ho viděla v novinách poprvé. No a protože jsem byla vdaná, že jo, tak zase jsem to manželovi nemohla moc ukazovat. Samozřejmě. Ty svý nejlepší léta vlastně bojovali v Anglii, to svý mládí, pak přišli tady, byly, já nevím, 3 roky relativní nějaký svobody a po 48. vlastně většina z nich skončila buď v kriminále, anebo někde u nějaký podřadný práce. Typický příklad je třeba osud stíhače Josefa Brixe, který byl za války sestřelený, do konce války strávil v německém zajetí a po 48. byl zavřený a zahynul Jachimově, nebo zemřel vlastně na těžký infarkt. Čili on vlastně si užil 3 roky nějaké relativní svobody a něco málo vlastně z dětství do těch, já nevím, 20 nebo v kolika utíkal. Jo. Čili tyhle ty osudy se taky moc nepřipomínají a je spousta lidí, která vlastně to ani nechce slyšet. No, ale není se co divit, když prostě jako stranu, která tohle zavinila, volí, já nevím, 15% tohle národa, že jo? Čili se nedá očekávat, že by se něco prostě hejbalo nějakým podstatným způsobem. Ne? Jeden režim padl a vznikl režim jiný, který byl postavený na něčem prakticky trošičku málo jiném, ale pořád ten, kdo nebyl. A nedá se to říct taky přesně tak. Třeba byli trestáni i ti, kteří byli v Sovětském svazu, tesařích, anebo další, mnoho dalších, kteří byli taky zavření za to. Takže ten režim se nezachoval tak, jak by měl. Aby si vážil lidí, že se byli za to, aby ti další, co tady zůstali, aby mohli v klidu a pokoji žít. Pokud někdo jde bojovat za svoji vlast a vlastně ten, kdo tady sedí na zadku v kanceláři, mává nějakým rudým praporem a říká, tak také to bude, soudruzi, také to bude. A vlastně ani nevidí pušku zblízka. A pak někdo, kdo trpěl jak pes někde v táborech, nebo měl zranění, nebo byl ohořelej, přijde domů. Tady se mu dá vyznamenání, poděkuje se mu a za 3 roky se vyhodí z práce, rodina se vyhodí z bytu, se zaberou jejich majetky, všechno. A vlastně on začíná jako řadový dělník bez jakýkoliv pomoci, někde s 500 měsíční mzdy, za to všechno. My jsme byli poměrně za to odsouzený, že jsme utekli, jo. A zrovna, že by nás tady nějak extra vítali, pro mě přišel ještě mezi těma válkama, přišel politruk a vzali mě na letiště a zavřeli mě tam, já nevím, 6 dní ve Kbelích do toho, já nevím co, kvůli čemu. Že jsem chtěl uletět, nebo to bylo ještě jako před tím deliktem, ale protože jsem nebyl komunista, nebo to, tak mě tam týden sušili ve Kbelích v base. Já jsem byl jeden z moc mála, který z toho vyklouznul jako ze zdravou kůží, jenom díky tomu, že ten náš domovník, který byl komunista, prostě nade mnou držel ochranou ruku, jinak bych už tady neseděl, to už bych dávno bylo po mně, to už mě dávno odbouchli. Takže naštěstí jsem z toho vybruslil, ale když uvážíte takový třeba ten Koukal, že jo, jak byl popálený na 70% svého těla, že jo, a prostě oni ho slepili dohromady nějakým záhadným způsobem a on tady po válce ještě byl a
komouši ho pronásledovali, že jo, až do hrobu, takže to je dost otřesný. Já si to dokážu představit, jaký to muselo být prostě zklamání v těch lidských duších, když oni vlastně odcházeli s ideálama, že jdou bojovat za republiku a vrátili se, a tady odcházeli ve dne a vrátili se v noci. Tady bylo úplně jiný myšlení, režim a vlastně oni se vraceli s tím, že tušili, protože samozřejmě už se tehdy rozdělila Evropa, že na těch konferencích, že vlastně budeme patřit do východního bloku a samozřejmě, že myšlení britské demokracie tady už nebylo příliš vítaný, takže vlastně oni už tehdy tušili, že vlastně bojovali za něco, co už tady se až tak moc nevítá. Vraceli se do republiky, která už nebyla tak nadšená tím, co vykonali. Vlastně ty lidi, kteří je tam poslali, tak už byli téměř na straně opačný a bohužel i některý lidi, kteří s nimi bojovali, že nebudu jmenovat, příbuzní ještě žijou, vlastně se z příslušníků RAF stali příslušníci druhé strany a dokonce někteří z nich podepisovali rozsudky o propuštění svých nadřízených podřízených. A pak, když se vlastně uvědomíte, že naše letecký ESA, který byli ctěný po celém světě, v Anglii, v Americe, nakonec skončili v Uranových dolech a tam prostě nějaký, i dokonce tam byli bývalí SSáci nebo prostě lidi nespolehliví, tam se na nich léčili svoje komplexy sadomasochismu a bůh ví čeho, jak je to ponižovali jako prostě lidský bytosti. Já si to vůbec nedokážu představit, jak to se jako v lidech může najít, takováhle prostě zrůdnost, jo, že někdo dokáže sestřelit 18 německých stíhačů, prostě musel umět. A tam přijde nějaký člověk, který neumí jim počítat do 5 a tam ho bude nazývat nějakým nepřítelem režimu. Já to fakt na to proto nemám slovo. To byly takové osudy, že proto do dneška cítím takovou křivdu, protože já jsem vlastně v té době nebyl na světě, nespůsobil jsem to, tak do dneška mám pocit, že jsem nějakou knížku napsat musel, abych aspoň vyjádřil svůj názor na ten osud letců, abych jim tak nějak splatil svůj dík za to, že vlastně oni tam odešli bojovat za moji svobodu potažmo a že vlastně někdy se z toho nevrátili. A jak to, že za tyto činy komunisté dosud nezaplatili? No nezaplatili a pravděpodobně ani nezaplatí, protože zase ta garda, která, nebo ten počet těch lidí, kteří v tomto hráli hlavní roli, tak ti pomalu taky už mizí, že? Tak koho a jak potrestat? Koho a jak potrestat? Jestliže se to neudělalo hned, když se převrátil v roce 89, když se to neudělalo hned, tak teď už je to těžké, protože ty vazby trvají dál. Spousta těch pilotů bylo sice po 89. rehabilitovaných, ale co bylo vlastně bojů, než jim zrušili tzv. Zbytkové tresty. Což bylo třeba, když on utíkal a oni ho teda chytli třeba na hranicích se zbraní, tak kromě toho, že mu dali vyzvědačství, za který ho očistili v 89., protože to byl nesmysl, tak třeba ho odsoudili současně třeba za terorismus, jo, nebo za něco jiného, třeba odzbrojování. A to byl takzvaný zbytkový trest, který mu jakoby neprominuli. A byly dlouhý velký soudní tahanice, aby vůbec je očistili úplně. Jo. Víte, rehabilitace jako taková je vždycky nedostatečná, protože je to vlastně zmírnění jenom některých chyb a hlavně pozdní zmírnění. Takže těm mrtvým za války to samozřejmě jako nepomůže a ti, kteří byli rehabilitováni vlastně po 40 letech, po roce 1989, těm ten život, ten ztracený, spackaný život, který museli žít v komunistickém Československu, těm to taky nevrátí. No, to si myslím, že se zachovala naše vláda k ním špatně, protože vlastně, co jim vlastně udělila, vůbec nic, že? Vůbec nic, když to já vím, že v Polsku to je úplně něco jiného, ty Poláci a polská vláda, co slyším, že tady s nima sousedí. Takže ty se úplně jinak k ním chovají, až do dneska. Stát se nejenom nepostaral o jejich památku, ale nepostaral se ani o ty rodiče a příbuzný a naopak je stigmatizoval tím, že vlastně jsou z rodiny toho západního letce, toho strašně podezřelého člověka, jako proč bojoval tam v té Anglii. Jako, jo. No, že by tenhle národ uctíval památku obětí padlých dostatečně, to si absolutně nemyslím. Je to přesně naopak.
No já bych řekl, že není dostatečná. Víte, teď teprve se to začíná pomaličku projevovat tím, že třeba, když to vemete, bude mít pan generál Peřina tohle státní pohřeb. Že? Dřív jako můj bratr nebo ti všichni, kteří zemřeli, kteří byli zavřeni a nevěděli proč, tak jako jim nikdo neřekl, prostě pro ně přišli, zavřeli je a po x době nebo po nějaké té zvláštní době, kterou oni uznali za vhodné, také pustili. A tu dobu prakticky oni nežili. Ať přišel kam chtěl, tak o té době se nemluvilo. Že? Takže to bylo, nebo nebylo, ale to je takové dost nelidské a nemilé pro všechny. Pokud to tak začalo v roce 48, kdy vlastně všechno, co bylo západní, bylo špatný a všechno to, co bylo východní, bylo dobrý, tak to byla první chyba. Ty vlastně naučili tu generaci, která byla tehdy tak mladá, nenávistí vůči všemu, co bylo ze západu, ať uvědoměle nebo neuvědoměle. A tím pádem samozřejmě ta generace zase svoje děti učila nenávistí k tady tomu. Takže když teďka přišla listopadová revoluce, tak ty lidi samozřejmě, že někdy cítili, že je potřeba se jim omluvit, ale udělal se to veřejně, což je dobře. Ale myslím, že stejně, když člověk 45 let úpí někde na okraji společnosti, tak ten život má jenom jeden a už mu ho nikdo nevrátí. A kdyby prostě dostal 100 000 korun odškodný do pisu pana prezidenta, že se mu omlouvá, tak stejně mu nikdo nevrátí to mládí, zničený zdraví, zničený lásky, prošlý majetek, všechno a může si takové říct dobře, tak jsem se toho dožil, že mi někdo řekl sorry, ale ten život mu nevrátí a myslím si, že prostě, jak jsem už jednou řekl, že to je černá tečka na naše historii a že už s tím neuděláme vůbec nic a teďka mám pocit, že tím, že se dali různým těm letcům vyznamenání státní a všechno, že se prostě řeklo tak, máme zase volební body, co jsme pro ně udělali, zametl si problém pod koberce a teďka se vlastně čeká, až všichni umřou a řeknou si tak, definitivně máme generaci druhé světové války z krku, žádné odškodnění za totální nasazení nebude, žádné odškodnění už pro pozůstalé nebude, otočíme list pánové a začneme se věnovat Evropské unii. Takže si myslím, že chybu dělali ty hlavně nahoře, ať to byly tehdy nebo teďka, že už to prostě se nezmění a že holci to musíme jako národ už jako vyžrat. Bohužel je to už vlastně od školy, protože když se člověk podívá, co se děti ve škole učí třeba v tom dějepise, tak mě z toho kolikrát jímala hrůza, s čím holka přišla ze školy. Já si myslím, že náprava by mohla být především, pokud se to dáš nějak napravit, ve školách, že by se tyhle světlý místa v našich dějinách dali normálně do učebnic, jako jsme se dřív my učili, že bitva o Sokolov byla tehdy a tehdy, že Lenin byl otec revoluce a všechno, takže by se učilo, že prostě naši letci museli utíkat v roce 39 tam a tam, že byli někdy internováni do evropských táborů, že někdy museli být v cizinské legii 5 let, než je z toho vlastně válka vykoupila, že někdy byli v Anglii sestřelený nejlepší třeba letci, jako byl Josef František, Karel Kutlovašer, Otto Smyk a podobně, jmenovat ty, aby vůbec lidi věděli. Co je hlavně smutný, že se o tom trošku ve školách nemluví. Ty dějiny, ten nezájem o tohle to jako je dost veliký. Bohužel naštěstí jsou na druhé straně jako mladí lidi, kteří o to mají zájem, že jo. Ale ono je to víceméně tak, že buď to ten zájem není vůbec žádný, anebo naopak je veliký. Otázka je, kolik je těch, co mají ten zájem veliký, a otázka je, jako, kolik. No, je ovšem vinu na tom má jednak rodiče a jednak škola, ale ta škola dala jako větší vinu, že jo, protože ta škola by opravdu je měla poučit. Já bych začal v té škole a možná, kdyby se trochu připomněli ideje, co to je vlastenectví, kdo to byl Masaryk a všechno, trochu se připomněla ta doba, jaká tehdy byla, proč to lidi udělali, a jak se to dostali, jak si zaplaceno, tedy v vozovkách, těma lágrama, tak možná, že by si buď rodiče, anebo tedy až ta další generace uvědomili, že opravdu je potřeba se k tomu zase vrátit a zase trochu se začalo o tom mluvit v širších souvislostech a pokud možno by se někde postavil nějaký hezký
památník na místě, kde by to bylo, řekněme, hodnotný. Dneska, pokud jezdí člověk po Čechách, takový spoustu památníků padl jen z roku 1914 až 1918, první světová válka, ale druhá světová válka jako by neexistovala. Takže myslím, že taková připomínka by byla dobrá. Přejmenovat třeba nějakou ulici podle slavného rodáka, že přijete někam na hřbitov, tam máte napsáno, že tady byl ten a ten, ale letec málo kdy, proč ne, že jo? Nebyli to prostě jenom piloti, byla to i ta pozemní jednotka. A tam vlastně obdivuji ještě i z toho důvodu, že u pilotů to byla vlastně přísně výběrová organizace, letci, čili byli tam opravdu fyzicky zdatní mladí chlapi, nebo do určitého věku, řekněme do těch 45 letající personál. Kdežto u té obrněné brigády, tam byli i chlapi třeba nad 50. Tam prostě všichni, kdo utekli a chtěli se zapojit, tak se zapojili. Čili i oni vlastně si zaslouží nějaký obdiv. No. To, že se v současné době mluví především o Františku Fajtlovi a Františku Peřinovi, a to jsou určitě veliké postavy našeho letectva. To má ten důvod především v tom, že jsou to živoucí legendy a že si na ně novináři i veřejnost můžou tak říkajíc sáhnout. Josef Janeba a stovky dalších jsou více než 60 let po smrti a prostě nejsou jaksi dostupní. Jejich osudy můžeme rekonstruovat pouze na základě těch archivních dokladů a vzpomínek pamětníků, kteří ubývají. A takže je daleko větší pravděpodobnost, že jejich jména zapadnou v historii, nežli jména těch, kteří měli to štěstí, že válku přežili a ještě měli dost zdraví na to, aby se dožili dnešních dnů. Nechci opravdu se dotýkat letců, jako je třeba pan František Fajtl nebo František Peřina. Vážím si jich, dosáhli něčeho a třeba pan Fajtl vlastně v době totality jako jediný psal knížky o těch letcích, sbíral jejich vzpomínky, takže on udělal svoje, ale myslím si, že glorifikovat skupinu 5 letců, který se tahají dneska po besedách, po autogramírách jako jako cirkus pojízdnej, kde se prostě řekne jméno toho, všichni zatleskají, podepíše se a dalších 20-30, který žijou dneska ve vesnicích, nebo někde na Korajce v Plzni, nebo Bůh ví kde, tak ty už se nemenujou a přitom třeba ty lidi mají daleko větší zásluhy než ti dnešní jmenovaný. Dneska prostě jsou bohužel mezi nima už i takový, který nosí uniformu RAF, který bojovali, byli v armádě až po válce, nemají s nic společného, ale prostě si přihřívají svoji kašičku, nebo jak to říct, na jakýś taký slávě tady těch letců a teďka vlastně tady mají znamenání, které nikdy nedostali, nikdy nelítali a je to takový prostě potupný. Pokud třeba dřív se připomínali na nějaký naši padlí, nebo prostě druhá světová válka a pokud se už někdo tenkrát před tím 89. zmínil vůbec, že byl nějaký odboj na západě, tak se vlastně mluvilo hlavně o těch, co zahynuli, protože ty už tomu režimu nemohli vlastně škodit. Jo? Protože i na ty, co přežili, se právě ten režim díval jako na potenciální nebezpečí a spíš se snažil zamlčovat, že se vůbec někdo vrátil. Já jsem v podstatě byl po tom 89., když se objevily nějaký seznamy našich letců, seznamy těch, co se vrátili, tak jsem byl docela překvapený, kolik těch lidí vlastně tady mezi náma žilo a nikdo o nich nevěděl. Tady teďka jsme v Bohranči u Pardubic a tady k spoustě lidí můžete jít 10 km do Chrudimi, do Pardubic, tam jsou sestry, bratři, padlejch letců, kteří mají do dneška deníky, pozůstalosti a prostě o nich nikdo neví. Ty jsou v domě důchodců, každý na ně kašle a jejich příbuzní padli. Proč se o nich nemůže mluvit? Dneska žijou lidi skromní, jako je třeba pan Petr Uruba, který vlastně dneska žije v 1+1 v Praze a vlastně on byl v letu, kde byl náš Arnošt Valenta, který pak spadl do zajetí, stejně jako všichni ostatní, utíkal ve velkém útěku, ale ten se nikam nezve, protože je to skromný člověk, který chápe, že to, co udělal, byla jeho povinnost a bohužel nepatří mezi hrstku volných, který by mohli putovat s tady těma, které jsme jmenovali, takže prostě ten je tam jako, řekl bych, čistě pozorovatel, ale má stejný zásluh jako ty ostatní, takže já si myslím, že to je zase opět další chyba, jedna z chyb. A je to sice hezký, že se tady těch 5 lidí myslí, ale jako privilegovat 5 lidí na dalších 500, že to je zase škoda. V zásluhách mezi
těmi, kteří padli a kteří měli to štěstí, že přežili, nejde dělat žádné rozdíly, protože oni odcházeli do zahraničí bojovat za svobodu své porobené vlasti z úplně stejných pohnutek a vlastně jenom ono válečné štěstí dělilo tyhle ty dvě skupiny od toho, že dnes je oslavován František Peřina, ale možná, že by byl třeba oslavován Josef Janeba, kdyby nedošlo k té tragické nehodě. No těžko už se bude napravovat, protože věkově už jsme tak daleko, že akorát se může každý rozpomenout na to, že bylo něco, ale že už se s tím něco udělá. Já nevím, já bych řekl, tak my už jsme si na to zvykli, že prostě nejde to tak, jak bychom si přáli, nebo jak jsme si představovali my, a že se musíme spokojit s tím, jak to je. Tady je ohromně zprofanovaná nějaká oslava padlých ve válce. Jo. Že tady za těch 45 let, co tady vládli komunisti, tak tím, jak se prostě povinně chodilo na různé takovéhle ty oslavy a oslavovali se sovětští hrdinové a podobně. Nechci říct, že jako by třeba nezasloužili to, jo, ale protože jich tak jaký spousta padlo při osvobozování naší republiky, ale vlastně ten samotný akt nějakého té oslavy nebo toho vzpomenutí je tady tak zprofanovaný, že se obávám, že to už se prostě nikdy nezmění. Protože ta mladá generace má úplně jiný zájmy a pokud k tomu není vedená doma, tak vlastně se ani o to nezajímá. Čili si myslím, že to je velký dluh, který máme a který už se nám nepodaří prostě nikdy napravit. Vžijte se do situace, že když já jsem byl v těchto letech té mladé generace momentální, tak já jsem měl legionáře a nás legionáři vždycky pro nás byli vzorem a každý se snažil se držet toho, co hlásali oni a dařilo se to. Kdežto dneska díky velkému pokroku, který je v technice, ve všem možném kolem nás, tak ty mladí nemají už tolik, jako bych řekl, cítění nebo pochopení, protože někdo se ne za to, že jsou, ale za to, že jejich rodiče mohli jako založit rodinu, tak to je už nezajímá tolik. A to je právě ta největší smůla. Tady není, jak bych řekl, taková úcta nebo takové pochopení pro to, co jsme měli my vůči bývalým legionářům. Já myslím, že když někdo je Čech a ta republika by byla napadená, tak že by zrovna byl takový, jako jsem byl já. Já nevidím důvod, proč by se to mělo měnit. Oni žili pro nějaké lidské hodnoty, dneska to jsou jenom peníze, závist nebo nenávist, ale tam to prostě bylo něco odsud. A to prostě dneska už se nedá to už se dneska moc nevidí, takže prostě mě ty lidi imponují a tím, že s nima komunikuju, tím, že s nima jsem, tak mám pocit, že jsem součástí toho jejich světa a přiznám se bojím toho, že umřou, že vlastně se to takhle všechno přetrhne a oni, ta spojnice mezi mým světem současným a tím minulým prostě to pomíne, nebo prostě já zůstanu sám trčet v dnešní světě, který se mi nelíbí, s myšlenkami na svět, který už skončil. Navíc je obdivuju i za to, že i když s většinou z nich po válce ten režim zamet ošklivým způsobem, tak nezanevřeli. Málo kdo z těch pilotů, co vlastně dneska ještě žijou, tak řekne, že by byl prostě na tuhle zemi prostě naštvaný, nebo prostě většinou řeknou, že prostě to bylo, že se to stalo a že se s tím nedá nic dělat. Proto jsem tam šel, že jsem chtěl lítat proti Němcům a to se mně podařilo. To všechno vám ale vůbec nevadí v tom, aby když si vzpomínáte na to, co bylo, tak si řeknete, tak přece jenom to za něco stálo. Když se
nevyrovná stát s těmi křivdami, jimž byli vystaveni ti nejlepší vlastně z národa, tím bude menší ochota těch následujících generací udělat něco navíc pro ten stát. Josef Janeba a mnozí další rozhodně dělali něco navíc. Konec konců v roce 1939 se mu vlastně nic nedělo. Samozřejmě přišel Hitler, přišla okupace, ale on mohl klidně odejít do civilu a vlastně bylo by de jure všechno v pořádku. Nikdo ho nemohl nutit k tomu, aby odcházel do zahraničí. Vím, že on volil takovou tu trnitější cestu a zaplatil za ní životem. A takže skutečně platí jeden takový citát, který je v posledních letech okřídlený. V němž se hovoří o tom, že země, která si neváží svých hrdinů, velice riskuje to, že žádné nebude mít, až je bude za podobných okolností někdy potřebovat. Škoda, že jsem při druhém útěku, posledním útěku, ty zápisník ztratil a více mi nenašel. Tak celý váleční dvě knihy jsem po něj nepotratil a žádnou kde jsme letěli na Brest nebo na Havr, nebo kam jsme šli bombardovat, to jsem tam měl všechno zanešený, no. Já nevím, kdo to, někdo to má v jarmaře skovaný, pak jsem to tady, v Čechách jsem to ztratil, když jsem naposledy utíkal z republiky, no.